Tenhle telefon. Galaxy Z Flip je, jak už název napovídá, pro mě taková nerozumná láska. Hlava mi říká, že bych ho neměl mít rád. Samozřejmě vám řeknu proč, ale zkrátka nevýhod je mnohem více než výhod. A přesto je tohle nejlepší ohebný telefon na trhu a mně se fakt hrozně moc líbí. Ale neméně se mi líbí také batoh Kingsons Beam, sponzor tohoto videa. Tento batoh má solární panel s výkonem až 9 W s kabely pro powerbanku a další. Vejde se do něj až 15-palcový notebook i velký tablet najednou a ještě zbude spousta místa. Můžete ho celý rozložit, má voděodolný potah, kapsu pro flašku / deštník, šikovnou kapsičku pro flešky, karty, sluchátka, telefon a tak dále. Případně je tu i kapsa s RFID blokací pro bankovní karty. Odkaz jako vždycky dole v popisku. Nehodlám sáhodlouze popisovat hardware, jelikož už to je vesměs první důvod, proč bych Flip neměl mít úplně rád. Jsme na prahu příchodu letošních vlajek s novými procesory, ultrarychlou pamětí, novými foťáky, minimálně 90 Hz displeji, obřími baterkami, ultrarychlým bezdrátovým nabíjením a tak dále a tak dále. A pak je tady Flip, papírově již rok stará americká verze Galaxy S10 za 40 000 korun. S tou cenou jsem snad mlžit nemusel, všichni moc dobře víte, jak jsou tyhle ohebné hračky zatím drahé. OK, není to úplně S10. Snapdragon 855 je ve verzi Plus, 8/256 GB nechybí, ale baterka má jen 3300 mAh. Nabíjení je tu také pouze 15W a bezdrátové 9W, plus reverzní bezdrátové, kdybyste chtěli doplnit šťávu třeba vašim novým Galaxy Buds. Nebo co já vím. Pro zajímavost čerpal ku podivu telefon dost procent také ve standby režimu, když jsem ho měl jen tak položený na stole. S tím už se jen tak nesetkávám. Ve výsledku mi vydržel Flip většinou od rána do večera. Byly dny, kdy jsem musel hledat nabíječku v podvečer, ale to jsem musel zapojit dost focení a třeba i hodinku Netflixu. Naopak bylo i pár dní, kdy jsem se dostal do oběda druhého dne, ale to jsem zase telefon skoro nepoužíval. Ve zkratce, je to jednodenní telefon, nečekejte zázraky. A tím zábava nekončí, je tu víc věcí, které za tu obří sumu chybí. Ku příkladu je zde pouze jeden spodní reproduktor a zní celkem podprůměrně. Chybí jack pro sluchátka, microSD slot nebo jakákoliv voděodolnost kvůli konstrukci ohebného pantu. A já vím, ten pant k podstatě telefonu se samozřejmě dostanu. Nejdřív vám chci jen předložit, co všechno proti tomuhle telefonu hraje. To se týká i všech dvou foťáků, obou dvou. Není tu hol žádný teleobjektiv, pouze 12-megapixelový hlavní senzor z Galaxy S10, přičemž jediným rozdílem je, že zde je pevná clona f1.8. Druhým je poté též dobře známý 12-megapixelový širokoulý foťák z S10. A byť to vypadá, že by měl telefon tím pádem fotit stejně dobře, tak to není zcela pravda. Flip je o něco horší. Za dne jsou fotky vesměs stejné, ale přesto si všimnete agresivnějšího softwaru. Samsung má v poslední době ve zvyku až moc přiostřovat. A ve stínek se najde i za dne sem tam šum. Největším problémem je však tma. Telefon automaticky nepoužívá zas tak dlouhé expoziční časy a nemá moc vysoké maximální ISO. Pokud zapnete noční režim, tak se expoziční časy prodlouží, ale software se opět snaží až moc vše zesvětlit, takže nevypadají snímky ve výsledku občas moc přirozeně. Širokouhlý foťák je poté citelně měkčí a nemá tak detailní snímky, večer je pak samozřejmě o to horší, ale dělá svou práci dostatečně dobře. 4K video max v 60 fps vypadá taky dobře, stabilizace je fajn a ostření také. Přední 10-megapixelová kamerka je už horší, ale nevadí, k tomu se ještě taky dostanu. Celkově to jsou dobré foťáky, za nějakých 15 až 17 tisíc korun. Asi už chápete, kam tím vším mířím. Pokud se díváte na výbavu Galaxy Z Flip zcela objektivně, čistě na hardware, tak nedostanete za 40 tisíc korun to nejlepší. Ani náhodou. Ale vy dobře víte, proč to tak je. Ohebná konstrukce. A když začnete brát v potaz právě V-čkovou konstrukci, tak najednou Z Flip stoupne v očích. Má lepší hardware, foťáky i konstrukci jak konkurenční Motorola Razr, která je i v Americe dražší. A mně se právě ta ohebná konstrukce vážně líbí. Včka mi tak trochu chyběla. A právě tahle velice subjektivní věc rozhodne, zda vás tenhle telefon vůbec zaujme. Mně přišlo používání loňské vlajky, kterou mohu složit na půl, neskutečně cool a futuristicky. Tohle ale nikdy ve videu nepopíšu, je to zkrátka jen můj pocit. Líbí se mi, že telefon složím a hodím ho i do té nejmenší kapsy, což ocení ale nejvíce dámy. Dobře vím, že ty vaše kapsy, ať už u kalhot nebo bund, jsou oproti těm našim častokrát spíše na okrasu. Se Z Flipem můžete v létě možná zase jednou nechat tašku či kabelku doma. O důvod míň ji pořád sebou tahat. Tolik k mé malé vsuvce pro všech 12 holek, co se na tohle video podívají. A stejně byste ty kabely tahali, že jo? I já mám však radši, když telefon zabírá méně místa. Mám jistotu, že mi pak z žádné kapsy nevypadne. Navíc je pořád prostě frajeřina tenhle telefon otevírat a zaklapnout třeba po hovoru. Plus udělal Samsung řadu vylepšení, aby působil telefon lépe jak Fold. Pant má mnohem méně prostoru, kudy se mohou dostat dovnitř nečistoty, včetně miniaturních štětečků všude v něm. A pak je tu ten displej. O, ten bajný skleněný displej. Však vy už zase víte. V pravém slova smyslu skleněný není. Tenkou vrstvu skla pokrývá totiž stěžejní silná vrstva plastu, bez kterého displej nemůže fungovat. To znamená, že se jedná o takový hybridní skloplastový displej a extrémně snadno se poškrábe. Je to naopak jen měkký plast. I nehty jsou velkou hrozbou, takže opět pro těch pár holek bacha na to. Proč je tu tedy vůbec to sklo? Inu, to sklo vypíná lépe samotný displej, obraz, takže tu nejsou takové nevzhledné deformace, které jsou u Foldu či Huawei běžné. Obraz pak vypadá daleko lépe, jak jsme zvyklí, tedy tenhle ultradlouhý 6,7 palcový Full HD displej pořád není nejlepší. Já si je na danou třídu jen OK, stačí na dobrou čitelnost, ale jinak jsem viděl nespočet hezčích displejů. Tady jde vážně o to, že ho můžete ohnout. A upřímně mi nevadí, že je tu stále vesměs plastový displej. Tak to zatím být musí a vypadá pořád lépe, jak drtivá většina ohebných panelů, což jsem viděl. Jen je zbytečné takhle naplno lhát a lákat lidi na něco jiného. Avšak i přesto, jak se mi tenhle ohebný kousek líbí, tak k němu mám stále výhrady. V životě jsem se o telefon tolik každý den nebál. Je vážně kluský a v životě jsem neviděl tolik varování, která Samsung k němu dává. Ty nehty a měkký displej jsou jedna věc. Ta masivní rýha v polovině displeje druhá. Tohle má Motorola pořešeno mnohem lépe. Tam si skoro ničeho nevšimnete. Tady je to očividné na pohled a hlavně na dotyk. Při scrollování přes rýhu neustále přejíždíte, jelikož je díky protáhlému displeji přesně v místech vašeho palce. A není to moc příjemné. Nepůsobí to dobře, draze. Druhý 1,1 palcový displej na zádech je zase upřímně totálně k ničemu. Zobrazuje se tam čas, ikonky aplikace, když přijde notifikace, můžete tam vidět datum a podobně. Dokonce může fungovat jako hledáček pro selfie, byť ne moc dobrý hledáček. Celkově je to ale prostě promarněný potenciál. Ve výsledku, jako by tu displej nebyl. Neustále jsem zapomínal, že tu vůbec je. Vždyť je tu velká plocha nad foťáky. Kdyby tu byl velký téměř 3-palcový displej jako u Motorola, tak bych mohl na něm třeba procházet Twitter, možná i Instagram, ovládat Spotify, vidět pořádně notifikace. Lépe by se fotily ty selfie hlavním a mnohem lepším foťákem. Na to všechno by taková úhlopříčka stačila. Displej na zádech Flipu v praxi nijak nepřispívá ke snížení spotřeby. Nesnižuje počet nutných otevření telefonu. Je k ničemu. Menší podnět pro zlepšení mám také k vlastnosti pantu, kdy můžete telefon ohnout pod určitý úhel a telefon v daném úhlu zůstane. Samsung to prezentuje jako ideální náhradu za stojánek. Ale to platí vážně jen doma pro videohovory. Jako stativ venku to nevyužijete. Pořád by musel stát telefon na extrémně kluském skle. Může to být ovšem fajn zrcátko, ale zpět k tomu fixnímu ohýbání. Za prvé kvůli němu chybí telefonu takovéto pružinkové příjemné zaklapnutí, takže nemáte v používání jednou rukou velkou jistotu. Bál jsem se tenhle telefon i jednou rukou zavírat, což je u Včka celkem problém. Byť Samsung stejně nechce, abyste telefon třeba jen otevírali jednou rukou, jelikož můžete snadno poškrábat displej. Hlavně jsem však osobně našel pro tuhle vlastnost jiné, celkem praktické využití. Používal jsem díky tomu Flip jako Zenfon s výklopným foťákem. Telefon pohodlněji držíte a můžete dostat lepší úhly v některých situacích. To je hrozně šikovná věc, ale Samsung chce, aby se takhle mobil používal čistě jen jako stojánek pro videohovory, takže se hledáček vždy přepne do horní půlky displeje, kterou ohýbáte, takže nevidíte moc dobře na obraz. Proč není v nastavení možnost přehodit hledáček při ohybu dolů a fotilo by se klidně jen tlačítky na boku? Kdo nepoužíval Zenfon, tak stále neví, o čem tady mluvím, ale tohle upravování úhlu focení je vážně praktická a pohodlná věc a s trochou kreativity dostanete i zajímavější záběry. Už vidíte, proč jsem říkal, že je Galaxy Z Flip taková nerozumná láska? Já mám tenhle telefon vážně rád. Ještě jednou, je to nejlepší ohebný telefon na trhu. Je to nejvýhodnější ohebný telefon na trhu. A osobně se mi Včková konstrukce i po letech pořád líbí. Zároveň je to však neskutečně křehký telefon za 40 000 korun s rok starou výbavou, o který jsem se neskutečně bál a mám k němu výhrady. Nesmíte ho otevírat jednou rukou, je kluský, displej nesmírně snadno poškodíte. Mezi displej a pance stále logicky i přes opatření mohou dostat nečistoty. Mezera tam je. Nemáte na velký displej trochu více tlačit. Mini displej na zádech je k ničemu. Ten hardware, ty foťáky, ty chybějící vlastnosti, ta cena. A stejně se mi Z Flip tak hrozně moc líbí. Je to zatím nejlepší vlaštovka nové budoucnosti. Neříkám, že se úplně vyplatí. Neříkám, že byste si ho měli hned teď koupit. To ani v nejmenším. To si musíte sakra dobře promyslet. Jen říkám, že má velké kouzlo a že bych si za 40 000 koupil rozhodně tenhle mobil, za kterým se lidé na ulici otáčeli, který každého hned zaujal, který přiměl cizí lidi k tomu, aby se zeptali, co to je, který se neskutečně líbil každé slečně, která jej viděla. V takových cenovkách už to totiž není podle mě vůbec o poměru cena-výbava, nebo o tom, zda děláte tu nejvýhodnější koupy. Za 40 000 kupujete u telefonu už především styl, image. Chcete se nějak prezentovat. Chcete tu pozornost. Chcete mít něco, co ostatní jen tak nemají. A chcete, aby si toho všímali. To je prostě fakt. To je přirozené. A upřímně, ruku na srdce. Myslíte, že někoho zaujme S20 Ultra za vesměs stejné peníze, když je to jen běžný telefon s ošklivým hrbem pro foťáky a musíte každému vysvětlovat, že je skutečně cool, že stál spoustu peněz, že má 108 megapixelový foťák a co přesně je těch 120 Hz? Nebo si koupíte radši jedinečný Galaxy Z Flip s vesměs dostatečnou výbavou, který stačí na Václaváku nebo v restauraci jen otevřít a lidé se za vámi otáčejí a ptají se vás na něj. Já mám jasno. Chci radši za ty prachy šílené a vzácné Pagani Huayra či Zonda, než třeba prověřené LaFerrari. Dost možná to máte jinak, třeba máte Ferrari fakt rádi, ale to je můj názor. A můj názor tu platí. Takže Galaxy Z Flip je za mě zajímavější koupě jak S20 Ultra. A rovnou jsme zjistili, že Pagani je lepší jak Ferrari. Což je taky pravda.